Jo, dobrý, tak teď už jsme ve 4, to je docela rychle. A ne, nepřehlíd jsem nic, ne? Přehlíd? My jsme to dohráli. Čau lidi, vítám na dnešní videa, dneska tady máme Roblox, konkrétně tady máme hru Exit 8, což je hra, kde bychom měli vlastně být v nějakém metru, měli bychom sledovat věci kolem nás a pokud se něco změní, tak změnit naše chování nebo jít zpátky nebo nějak takhle tímhle způsobem, nevím, zjistíme to. Je to přímo i hra na Steamu, ale já jsem si řekl, že to zkusím hrát, že to zkusím zahrát tady v Robloxu, takže uvidíme, jak nám to půjde. Já jsem chtěla teda metro, ale tak nevadí, zkusíme tady ten mod. Hraju to poprvé, úplně poprvé tu hru hraju, viděl jsem jenom nějaký videa, ne teda z Robloxu, viděl jsem videa z normální hry. Ale uvidíme, no, jak nám to půjde. Pokud se vám bude tady to video líbit, tak určitě zanechte like, odběr, napište do komentáře nějaký tipy do téhle hry. A pokud budete chtít další díl tady z té hry, že bychom mohli vyzkoušet víc map, tak to taky určitě napište. A po případě podle vás natočím pokračování. Musíme se teda všímat všech tady těch všelijakých detailů. Tady potom... Já musím jít sem, dozadu nemůžu. Všímat úplně všech detailů, protože když se něco změní, nějaká anomálie nebo něco, tak já nevím, jestli tady máme jít jako prostě dál nebo zpátky, to nevím, security camera in operation. To je kamera, tamhle je kamera. Zatím asi jdem, tedy. Jo, ale to už jsem byl tady to teda. Co? Nemáme žádnou přehlídnout a nic, jo. Keep left. Musíme sledovat úplně všechno, ale když se něco změní, tak asi jít jako furt dál, nebo... Nevím, co by tady mohlo jít jako jinýho. To všechno tady bylo. A prostě máme jít teda dál a držet se vlevo podle těch cedulí. Jo, to úplně nepotřebuju. Je všechno stejný. No, jako, ten panáček už tady chodil, tohle je stejný, tohle taky. Žádný anomálie tady jako nepřijdou, že by tady jako nějaký byly. Jako uvidíme si někam... Co? Já jsem mistnul něco. A už zpátky to ale nemůžu, že jo? Nemůžu. A však tam nic nebylo, nebo jo? Abych řekl, že ne. Je takhle, takže já když něco mistnu, tak jdu zase od nuly, takže já se musím vracet zpátky. On mě natáčí. Bratře, natáčej mě. Omlouvám se ti. Mám jít jako na druhou stranu, nebo? Ne. Já právě nevím, jestli tady to je dělaný podle té jedničky nebo podle dvojky, protože teď jsem viděl jako, že je i dvojka. Natáčí mě. Takže teď i dvojka právě. A ve dvojce jdete furt rovně a v té jedničce se musí vracet, být anomálii. A tamhle nebyly ty dveře, to vím. Ty dveře tam nebyly. Takže mám jít prostě jako dál, nebo? No, co mám dělat? Na těch dveřích taky nemůžu. No a co půjdu prostě dál, jako? No. Tak to já netuším vůbec, co teď dělám, protože ty dveře tam nebyly, to vím. Jo, no, ty dveře tam nejsou. Keep left. Počkáme teda, až tady ten panáček je tady zase zastaví na tom telefonu, nebo ne. Zastaví se. Jo, ten se zastaví vždycky teda. Tak vypadá. A jaká jiná anomálie by tady mohla být? To je stejný, tohle. Ty křížky tam nebyly. A tak u těch křížků teda mám mít jako, když vidím anomálii tady, tak mám jít teda jako zpátky, nebo... Já nevím, jak ono to tady...
Zkusím jít zpátky, když jsem viděl tu anomálii. A mě to nepustí, ale. Jo, Jo, takže když jsem tu anomálii, tak musím jít na druhou stranu. Je takhle, takže to je dělaný podle jedničky. Jo, jsem myslím, že vlevo mimochodem. Jaký anomálie by tady mohly být? Podívám se na toho chlapíka. Na něj si počkám, protože hodně můžu pak utýct, on se tady nezastaví třeba. Já jsem se zastavil stejně jako předtím. Smoking, ano. To je všechno stejný. Ono v těch levelech ani nemusí být žádná anomálie, ale taky může. Bych řekl, že teď jsem nic nepřehlídl, jsem jistý. Jo, jsme ve dvojce, druhý level, super. No tak tady je anomálie 100%. No, ano, no, takže takhle ono to funguje. Potřebuji se dostat vlastně až do 8. levelu. Bude tady něco jiného. Tamhle je ruka, dobrý, takže jdeme zase zpátky, musím doleva. Jo, dobrý, tak teď už jsme ve 4, to je docela rychle. Tak. Tady bude něco takhle hnedka na pohled. Já nevím. Tady nic. Tady ten se usmívá jako vždy. Tady taky nic. Vypadá to. No, podívám se na to, na tady toho. No, ten se zastavil, ale na telefonu. Tak uvidíme, tak třeba tady jako nic nemusí být, jo. No ne v každém tom levelu nějaká anomálie musí být, a jestli tady byla nějaká, jsem ji přehlíd, tak to je blbý. A ne, nepřehlíd jsem nic, ne? Přehlíd? A že to nic nebylo. Nebo aspoň já jsem nic neviděl. Tady je co? Nic, tady nic. Stejnej. Tam nebyly ty kvítky, takže jdeme na druhou stranu. Tady ten obrázek si jediný asi pamatuju s tím chlapem, protože to je takový nejjednodušší. To je zase jednička. Když se podívám, tak na první pohled nic. Tady jsou ty kvítky. Tak teď to nechápu. Musím se vrátit zpátky. A bych řekl, že teď tam... No samozřejmě, že tam něco bylo. Ale tak jsem měl jít zpátky, ne? No, já nevím, to je nějaký zmatený ta hra. No smoking, ano. Výborně. Tady na tom nic není jako jinak. Jdem prostě dál a uvidíme. Nás to normálně měl pustit, ne? Přednička, jo, takže tam nic nebylo. Keep left. Jo, tak tady nic nebylo, to je dobrý. A tady se skoro nic jako... Takový maličkosti se tady mění. To je takový... Má všechno. Tady nic není, tady taky ne. Na stropě taky nic. No to je všechno stejný, mi přijde. Jo. A že by tady nic nebylo zase? Jako 2 levely po sobě, že by nic nebylo, to je nějaký divný, ne? No fakt, že jo? To 4. level, tady už, ve 4. už jsme byli. A pak jsem teda něco přehlíd. On běží, takže jdem zpátky. Jo. On za mnou poběží celou dobu. To je tady. To všechno vypadá na první pohled úplně stejně. A bude tady úplně nějaký že největší bullshit, který tady bude úplně že jinak. Tady všechno stejný, ale nakonec nevím, co by tady mohlo být jiný. Teď mě to zase vrátí, jestli mi to přehlídne. Ne, dobrý. Teď, to je fakt strašně, že v jednu chvíli to je fakt že nějaká maličkost a pak to třeba 2-3 levely není nic.
No dobrý, tady anomálie, ty oči. To je 100%. Začneme 4. level. Teď to nesmím pokud musím se dívat na všechny maličkosti. Má telefon, troje dveře, super. Tady je všechno. Já úplně, že si občas nejsem jistý, co tam bylo, nebylo. Uvidíme, zkusíme jít prostě. Jestli je to v klidu. Co? Jagobek. Co se mysnu? Tam nic nebylo. Dobře, no, tak půjdeme teda ještě jednou. Jo, světla, dobrý. Tu pryč rovnou. To jsem se jako docela like, ale tak nevadí, úplně takový chladno mi mnou projelo. Nevím proč, prostě jen tak se řeklo. No pusu má takovouhle furt. Teď to je v klidu. Šachty taky dobrý. Tady je všechno stejný. Ale stejně mi to občas napíše. Přesně tohle mi to stejně občas napíše. Nevadí. Tak jdeme znovu. Znovu a znovu a znovu. No smoking, tady to dobrý, až furt stejnej. Nepřibral jsi trošku? Ne, určitě ne. 1, 2, 3, kde je tady je. Jeden čtvereček. Stejný, kde je druhý, tamhle druhý čtvereček. To je všechno stejné, možná na zem bych si mohl ještě dívat, tam třeba není nějak křivě nějaká ta, ale to bych si všiml jako hned co jdu. Uvidíme, ještě tady kousek se podíváme. Tady nic, tady taky ne, tady tak... Ne, tady ne. Jo, dobrý, on nemá obličej. 4. On takhle, když se nic není, tak to jde docela dobře, docela rychle. Nevím, hele, 5. 6 jsem to předtím podělal. Výborně, 7. 7. Předposlední už jsem psal like. Ideál, 8. A tady jsou schody. Počkej, mám jít nahoru. No tady máme asi nahoru, ne? Když to je 8 jako poslední level. Výborně, my jsme to dohráli. Je to dobrý. 22 minut 55 jako vteřin a jsme to hráli. To je docela dlouho. Myslel jsem 10 anomálí mimochodem. Což to je docela dost, 10 anomálí, na to, že máme 8 levelů. No, nevadí. Každopádně děkuji za shlédnutí tohohle videa. Pokud se vám takovýhle videa budou líbit, budete chtít víc hororovek, abych natáčel, tak určitě to napište dolů do komentářů. Pokud máte nápad na další hororovky, tak tam taky napište, dejte mi like, odběr, můžete to sdílet mezi kamarádama. A budu se na vás těšit u dalšího videa. Zatím čau.